Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u další klasické recenze Jdeme žrát. Hodně dlouho jsme tady neměli pořádnou českou restauraci, byly tady nějaký vojenský jídla, byly tady nějaký supermarketový speciály, což jste měli hodně rádi, určitě v tom budeme pokračovat, ale přece jenom to nejdůležitější, o čem je tady ten kanál, jsou restaurace a dovozy. Pokud objednáváte přes Dáme jídlo, tak jste si možná všimli, že teď zavedli nějakou novou službu, která se jmenuje Dáme jídlo Plus a mají tam být nějaký ty prémiové restaurace, které jsou ověřený, které jsou topový, které vám to snad dovezou i prostě ke dveřím to jídlo, vynesou do patra a navíc si tam prej můžete sledovat stav objednávky. To znamená, že když si tam objednáte, tak můžete online sledovat, kde je vaše objednávka, nebo spíš prostě, jestli už ji restaurace přijela, jestli to kurýr vyzvedl, jestli to je prostě na cestě a tak dále a tak dále. Bohužel to zkouším teďkon po druhý, tentokrát, a ani tentokrát to nefungovalo. Nevím, jestli Dáme jídlo, to ještě nemá moc vymakaný, ale každopádně teď mi tu objednávku dovezli, a tady vám ukážu, jak to vypadá, že i teď je to prostě ve stejném stavu, jakože objednávka byla přijatá. Což je trošku blbý, protože poprvé, když jsem to zkoušel, tak jsem počítal, že to asi fungovat bude a když jsem tam viděl, že to ještě kurýr ani nepřevzal, tak jsem šel do sprchy a za 5 minut mi samozřejmě volá kurýr, že je tady. Takže to bylo takový trošku blbý. Každopádně doufám, že tuhle to vyladí, kolikrát nevíte, kdy přesně vám to dovezou, že vám řeknou třeba, nevím, do 2 hodin to máte. A ty 2 hodiny prostě musíte normálně být doma. Ale když chcete někam odejít, tak neodejdete, protože co když vám to přivezou, že jo? Takhle aspoň pokud to bude fungovat, tak budete moc skoro přesně vědět, kdy vám to jídlo dovezou a to je prostě pecka. Takže doufám, že se ajťáci s Dáme jídlo budou snažit a že to nějak doladí. Každopádně, co se týče dneška, rozhodl jsem se, že si dáme nějakou dražší restauraci, že vyzkoušíme to nový Dáme jídlo Plus, uvidíme, jestli to fakt stojí za to, protože to, co jsem si koupil, tak je opravdu drahý. Objednal jsem si z restaurace Usadu spoustu jídla, tady to všechno máme. Utratil jsem tam spoustu peněz, co vám řeknu na začátek. Tohle z té restaurace není nejlevnější. Mají snad nejdražší dovoz, co vůbec na Dáme jídlu je, 150 korun za dovoz, proto upřímně jako hodně dlouho jsem váhal, jestli z té restaurace objednat nebo ne, protože 150 korun za dovoz, to je prostě v KFCčku normální meníčko, že jo. Když platíte za ten dovoz 150 korun, tak se restaurace zavazuje, že vám to jídlo přiveze do 110 minut, což jsou necelý 2 hodiny. Mně to přivezli za 75 minut. Restaurace se nachází na Žižkově, což sice tak daleko zas není, ale 75 minut za tu kupu jídla, co jsem si objednal, si myslím, že je docela parádní čas. Co se týče kurýra, tak naprosto v pohodě, příjemný pán. Zavolal, že je tady, pozdravil všechno, předal a odjel zase zpátky. Pojďme se postupně podívat na to jídlo, protože je to ještě docela teplý všechno, tak ať nám to nevystydne a budu vám postupně o tom vyprávět. Přivezli to takhle v sáčcích. Tak co se týče obalu, za každý obal si účtujou 10 korun, což je dost nepříjemný, když mají dovoz za 150 korun, ale budíš. Každopádně objednal jsem si různý dezerty, polévky, jídla a tak dále a celkem 5 věcí to bylo, takže za obaly jsem navíc zaplatil 50 korun, což už trošku bolí. Tohle se restaurace nabízí možnost do objednání si příborů. Za tady ten příbor si účtuje 5 korun. Objednal jsem si plastovou lžičku za dalších 5 korun. Schválně jsem si to objednal, abych viděl, co mi sem přivezli. A upřímně, když platíte za obaly, když platíte tolik za dovoz, tak mi neříkejte, že restaurace si nemůže dovolit vám tohle přibalit zdarma nějak automaticky. Tohle to, přátelé, stojí 40 haléřů, tohle to stojí dalších 40 haléřů. Když zaplatíte 150 korun za dovoz, zaplatíte 50 korun za obaly, celkově vám prozradím, že jsem v téhle restauraci nechal 868 korun. Tak oni prostě nedokážou vožilit tu 1 korunu a nedají vám tohle zdarma. Tohle je hodně blbý. Na již popravdě teď jsem se podíval do všech obalů. Zaplatil jsem 5 korun za vedličku s nožem, zaplatil jsem 5 korun za plastovou lžičku a oni mi tu plastovou lžičku ani nepřibalí. Ach, bože můj. Mám takový pocit, že restaurace v České republice vůbec netuší, že existuje slovo zákaznický servis, jsou to 2 slova, já vím. Ale prostě kdyby měli tu možnost, tak si účtují prachy úplně za všechno. Budou si účtovat 20 korun za úsměv, 15 korun za pozdrav, 10 korun za to, že se rozloučí, 20 korun za to, že vám tam neplivnou a prostě dobrý biznis, ne?
Nevím, u mě v hlavě to aspoň takhle nefunguje a jsem docela smutný, že ve velkým počtu českých podniků, jo. Takže paní do řeči, vidíte moje rozhořčení, tak pojďme konečně na to jídlo. Objednal jsem si tam jednu věc a když jsem ji viděl, tak jsem byl hodně překvapený, že ji tam vidím. Přátelé, oni rozvážej gulášovou polévku v chlebu. Když jsem to tam viděl, tak mě napadlo, že buď jsou to prostě géniové, kteří vymysleli nějaký zázračný způsob, jak gulášovou polévku v chlebu přivést za hodinu tak, aby nevypadalo jako rozčvachtaný něco, anebo na to prostě prdějí. Každopádně, tohle je, přátelé, gulášová polévka v chlebu za 79 korun plus 10 korun za obal samozřejmě. Tak, pojďme to otevřít. Chlebík je malinký, docela pěkný. Nevoní to špatně, ta polévka. Zkusíme rovnou teplotu. 40 stupňů, je to pořád trošku teplý. Samozřejmě to jídlo nepřišlo vůbec horký, přišlo prostě takový, myslím si, že všechno bude mít podobnou teplotu. Jako tohleto. Káťa už začala jíst to chlebový víčko, takže to budeme vážit bez něj. Každopádně jde spíš o tu polévku, že jo, ne o ten chleb. 402 gramy i s tím chlebem. Předpokládám, že teď bude nějakých 200 gramů polévky v tom. Pojďme se na ní podívat trošku blíž. Tak. Nevypadá upřímně špatně, je tam nějaký maso, rovnou ho tam vidím, ten chleb docela drží, takže zase taková tragédie, jak jsem čekal, to není, což mě docela těší. Přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho, protože nás čeká spousta jídla ještě. Pokud jo, tak vám přijdu dobrou chuť a jdeme to ochutnat. Jako, přátelé, máme teď dalšího zamilovaného kuchaře. Tohle je tak přesolený, ty brďo. Takhle zkazit nějak docela parádní gulášovou polévku. Hodili tam neskutečně moc soli, nedá se to fakt normálně jíst. A za 79 korun, budem to počítat s obalem, zaplatil jsem za tohle jídlo 89 korun i s obalem, za polévku, nějakých 200 gramů polévky. Možná se z toho trošku najíte, když dožerete ten chléb. Ten chléb není špatný, ale upřímně jako takový peníze si neúčtujou snad ani na staromáku za tuhle polévku. Tohle se fakt nedá jíst, já normálně zapomenu, jak je to slaný. Za 10 vteřin dám si další sousto a úplně to zase cítím. Tohle je velký fail. Za ty prachy tohle to jednoznačně nestojí. Kdyby to nepřesolili, tak jo. Tak těch možná 89 korun s obalem bych oželil, ale když to takhle ještě zkazí to jídlo. Abyste si nemysleli, tak nejsem fakt žádný škrt. Když je to jídlo dobrý, tak jsem připravený platit. Jsem připravený platit i víc, když je to prostě nějaká luxusnější restaurace a když si fakt pochutnám. Ale když platím 2 až 3x víc než v nějakým konkurenčním podniku a dostanu tu kvalitu ještě horší než tam, tak jsem z toho fakt smutný. Kdybych tohle jídlo měl hodnotit bodově, tak jim dám možná tak 2 body z 10. A to skutečně jenom kvůli tomu, že to nepřišlo úplně rozmočený. Tohle byla polévka, co pak je tohle? Tohle jsou, přátelé, prej. Belgický farmářský hranolky za 55 korun plus 10 korun za obal, který se k hranolkom vůbec, ale vůbec nehodí. Pojďme si je zvážit. 242 gramů i s obalem. Tak jo. A vidíte to. Tohle to jsou belgický farmářský hranolky. Jsou ještě teplý, abyste si nemysleli. Nějakých 44 stupňů necelých. Belgický farmářský hranolky, skutečně. Pojďme je ochutnat. Jo, podívejte se, tohle jsou hranolky, prej. Tohle jsou hranolky. Tohle jsou normálně, nevím, vařený brambory. Dobře se na to podívejte, opravdu prostě obyčejný vařený brambor. Prej hranolky. Podívej se na to. Jako za 55 korun dostat takhle hromádku vařených brambor. Tohle to fakt, přátelé, já nevím, jestli je to vidět, ale tohle to fakt není snad ani osmažený. Chutná to jako vařený brambory, který nejsou ani pořádně osolený, ale hranolkama bych tuhle vůbec nenazval. Tohle je, přátelé, další fiasko a začínám z toho být smutný. Upřímně doufám, že to hlavní jídlo bude fakt suprový, protože jinak to asi nedopadne moc dobře. Každopádně s hranolkama jste to asi pochopili, je to, přátelé, 1 bod z 10, pokud máte rádi vařený brambory.
Tak pojďme. Krabička předposlední záchrany. Tohle to vypadá jako pečená žebra po žebrácku za 279 korun. A to nevypadá vůbec špatně teda. Pojďme si to rychle zvážit. I tady, přátelé, 650 gramů. Což je dost pěkná porce, si myslím. Když měříme teplotu, tak je to 56 stupňů. Přece jenom alobal, že jo. Přátelé, to nevoní vůbec dobře. Jako, ono to možná začíná vypadat, že tohle je nějaká zaujatá recenze, ale vůbec není. Neutratil bych prostě skoro 9 kg za něco, na co bych se netěšil. Tohle to voní prostě jak na zabíječce. Jako syrový vepřový maso, což mě moc netěší. Vypadá to fakt pěkně, vypadá to hodně parádně. Je vidět, že prostě toho masa je tady spousta, ale nevím. Voní to docela odpudivě. Je docela možný, že to tak voní kvůli tomu, že se spálil nějaký ten tuk, ale nebudem si toho všímat asi. To maso, jak vidíte, je docela pěkně propečený, prostě ty žebra se oddělují krásně a pojďme to ochutnat. Chuťově je to takový prostě voničem zase. Nechápu, tady je to úplně spálený, úplně suchý. Tady je to zase, bych řekl, nedopečený skoro. Jak oni to připravovali? Tohle je prostě, koukněte. Vysušený, nevím. Nemá to skoro žádnou chuť, skoro vůbec tam necítím ani žádnou marinádu. Dostali jsme k tomu 4 krajíce chleba a takhle zvlášť křen a hořčici. Zkusíme to s tím, snad to bude lepší, což doufám, že jo, protože když to nebude dobrý s hořčicí, tak už to prostě nic nezachrání. Jak jsem říkal, jíst se to dá, ale tohle to za první nejsou vůbec žebra, který by někdo dělal s láskou, na to zapomeňte. Tohle to je prostě odfláklý jídlo, na který se prostě pan kuchař vyprt a za 279 korun si měl prostě xkrát lepší. Tohle je bohužel docela smutný a dost pokažený jídlo. Kdybych tohle měl hodnotit bodově, tak za ty prachy, co si účtujou, a za tyhle ty žebra, tak by to bylo maximálně 4 body z 10 a po druhý bych si je určitě nedal. Na ty žebra jsem se těšil popravdě asi nejvíc, takže jsem ještě víc zklamaný než na začátku. Ale máme tady ještě, přátelé, plzeňský guláš za 180 korun. Pojďme se na něj mrknout. Tohle je docela dobře vymyšlený. Musím pochválit za to, že to prostě nehodili na jedno a aspoň trošku to nějak přežilo tu cestu. Tak tady máme gulášek. Ten dokonce budeme moc vážit samotný, což je krásný. 344 gramů. Pěkný. Burstík opečený, nasekaná cibulka s křenem. Jako ten gulášek nevypadá moc hustě, popravdě, ale pojďme si to asi hodit na talíř, protože nechci to míchat s tím vším. A podívejte se na to. Vidíte ty 4 obrovský kousky masa. Masíčko je v docela pěkným stavu, jak vidíte. Pojďme ho ochutnat. Tady využijem aspoň trošku ty příbory za 5 korun. Maso je upřímně dost chutné. Co se týče té studené omáčky, tak už tak dobrá není. A jak vidíte, tak omáčka je docela masná. Zde prostě je to i vidět vizuálně. Nevím, chuťově tohle je možná jako nejlepší z toho, co jsme dneska měli, z toho všeho. A když to porovnáme s nějakou plzeňskou restaurací, kde za ty samý prachy možná někde i levnějc dostanete podobný jídlo, který je ale chuťově na úplně jiným levelu, tak je vám z toho pak docela smutno. Jedině jako tady v tom jídle, jak vidíte, to masíčko je krásně prostě připravený, že se rozpadá a je dost chutné. Co se týče jako té omáčky, tak je zase prostě jako nedotažená a na každém z těch dnešních jídel je vidět, že se prostě nesnaží. A to jídlo připravují prostě jenom, aby to bylo. Kdybych měl hodnotit bodově tady ten gulášek, tak by to bylo možná na dost férovej 6 bodů z 10. Tohle je asi jediný jídlo, který dneska dojím. To ostatní je takový, že se mi fakt nechce a zase jsem asi čekal víc. Tohle bylo jídlo a máme tady ještě nakonec sladkou tečku, dezertík. Tohle je, přátelé, švarcvaldský dort. Teď se na něj podívejte. Nevypadá špatně. Pokud vás zajímá velikost porce, tak je to 139 gramů s krabičkou. A pojďme ho ochutnat. Takhle to vypadá. Docela pěkné, jak jsem říkal. Tak musím přiznat, že tohle je dnešní nejlepší jídlo. Příjemný šlehaný krém, docela chutná višňová vrstva a celkem prostě
Klasický dobrý dortík. Tenhle ten dortík stál 65 korun, což podle mýho názoru je cena dost přemrštěná. Takových 40-45 korun bych za něj asi dal. 65 už je prostě trošku vedle. Na druhou stranu se ale tato restaurace na dezerty nezaměřuje, takže buďme rádi, že aspoň něco mají v nabídce. Kdybych ho měl hodnotit bodově, tak by to bylo za pěkných 8 bodů z 10. A pokud tam budete, tak ho asi ochutnejte. Takže přátelé, tohle to byla dnešní velká recenze, bych řekl. Co musím říct je, že jsem zase zklamaný. Tohle je prostě to nejnepříjemnější slovo, který vždycky říkám po recenzi, ale dneska opravdu jsem. Utratil jsem za dnešní jídlo 868 korun a bohužel jsem dneska neviděl vůbec nic, co bych chtěl vidět ještě někdy podruhý. Tahle restaurace má obrovskou nabídku. Mají tam prostě spoustu druhů jídla, dokonce na webu snad píšou, že vám dokážou uvařit úplně všechno, co si řeknete, což je fajn. Na druhou stranu ale zase, jako vždycky oproti té kvantitě, trpí kvalita toho jídla. Je vidět, že každý jídlo, naprosto každý jídlo, který přivezli, je nedotažený a že jim ve finále úplně jedno, jestli vám to chutnat bude nebo ne. Už jste si to prostě zaplatili jste svých 9 kil, to jídlo vám prostě přivezli a všechno ostatní je jenom váš problém. Jak už vždycky říkám jenom svůj osobní názor, nikomu ho nevnucuju. Pokud se vám něco z toho jídla dneska líbilo, tak vám dole jako vždycky nechám odkaz na tuhle restauraci. Určitě se tam mrkněte, udělejte si svůj vlastní názor a pak mi ho klidně napište do komentářů. Teď vám jako vždycky vyskočí tradiční hlasování. Dejte mi vědět, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, co si myslíte o dnešní restauraci. Pro dnešek je to všechno, pokud se vám tohle video líbilo, tak se o ně určitě nezapomeňte podělit s kamarády na Facebooku. Nezapomeňte taky na palec nahoru, jako vždycky škemráme volejky. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se těšit u dalšího dílu zase. Ahoj.